Co považujete za nejdůležitější bod při výchově, aby se dítě skutečně stalo originálem a aby nějakým způsobem dokázalo využívat v životě ten svůj jako potenciál? Já začnu. Tam jsou vlastně dvě takové věci, ať je to dítě nebo dospělý, je to stejný. To první vlastně je to, aby jsme tomu dítěti umožnili maximálně využít ten talent, který je dán vlastně geneticky. A to dítě si v mládí hraje s těma hračkama, který mu energii dává. Ono takhle de facto pozná, na co je ten talent, protože některé děti si kopou s tím míčem od 2 let, nebo prostě lezou a tak dále. Jo, a některé činnosti mu energii berou a to jsou vlastně ty slabiny. Takže na tohle to přijít a pomoct tomu dítěti to rozvinout. Talent člověka dostane do flow. Flow jsou okamžiky, ve sportu mu říkáme zóna, kdy vlastně já dělám něco, co mě ohromně baví, úplně se v tom ztrácím a ten vnitřní kritik, který říká, tohle není možný udělat, tak je vypnutý. To je takový ten vnitřní Woody Allen, my mu říkáme opička, tak to je vypnutá. Nevnímám čas, nevnímám vnitřního kritika, to jsou ty chvíle, kdy to dítě je úplně bez sebe, je přímo v té činnosti tady a teď a nevnímá nic jiného, ani ty rodiče. Jo. Takže tohle se potřeba podchytit co nejdřív. Talent nás dostane do flow. Flow je okamžik, kdy já mám nejenom dobrý výsledek, ale protože mě to baví, tak ten dobrý výsledek podávám i dlouhodobě. Jo, jako to tak je. Takže to je vlastně, já vždycky říkám, svatba úspěchu a štěstí. A to by ty rodiče tohle to měli ten mě umožnit. A druhá věc, to, co nás udrží v tom flow, tak je mentální odolnost. A mentální odolnost je schopnost člověka nebo dítěte podávat ten optimální výkon i v těžkých podmínkách. A to si bohužel myslím, že my těm dětem zametáme cestičku. Média říkají vlastně všechno jednoduchý, úspěch je instantní, všechno je takhle. Talent je jedna věc, aby se z toho člověka vlastně stal šampion v tom, co dělá. Můj děda byl třeba zedník, byl v té první lize v tom, co dělal vlastně, to byla ta zedničina, no to nemusí být doktor, inženýr a tak dále, nebo olympijský vítěz. Tak vlastně je potřeba na to mít talent, ale do toho talentu se musí investovat, jo, aby se z toho stala ta silná stránka. A my mu musíme to dítě žít v takovém prostředí, kde ta investice je možná. Jo. A jelikož ty média vlastně dneska oslavují spíš slávu než úspěch, než vlastně to, že někdo něco umí, jo, vlastně, než že uspěje v nějaký reální činnosti. Dneska můžete být celebrita, protože jste celebrita, nemusíte nic umět. To tak je dáno těma médiama. Prostě a ty lidi jsou často rychlo kvašky a ono je potřeba si něco odžít, něco odmanagovat v tom a něco vlastně odsportovat. Jo. To jako 50% děcek, který chodí na ty naše semináře a vyjde jim v těch talentových testech, že jsou soutěživí, tak nechtějí soutěžit, protože se bojí prohry a to je přesně to, že vlastně nemají dostatečně vysokou mentální odolnost. O těch talentech může říct něco víc Katka. Já jenom doplním, ještě jak se zmiňoval tu investici do talentu, tak to není míněno jako finanční, že by museli samozřejmě za ten talent nějak platit nebo něco do toho investovat, i když někdy třeba zvlášť ve sportu samozřejmě tam nějaká investice potřeba je, ale my to míníme jako investice nějakého času, nějaký energie, nějaký píle, hlavně i toho rodiče samozřejmě v té podpoře, ale finálně toho dítěte. Se snažíme vždycky říct těm dětem, co přijdou třeba na náš kurz, že rodiče v tom můžou podpořit. My samozřejmě můžeme říct nějakou teorii, projít to s nima, dáváme jim k dispozici nějaký psychometrický testy, aby poznali svoji osobnost, děláme s nima praktické cvičení, spoustu takových věcí, ale finálně potom to, že odejdou s nějakým papírem od nás a s radama, to k tomu nestačí samozřejmě. Takže my jim říkáme, že do toho právě musí investovat kousíček sebe, trošku práce, trošku píle a pak se z toho teprve stane ta jejich silná stránka, že to bohužel nejde takhle, že by si člověk řekl, tady v tom mám talent a už mám vyhráno. Takže tohle je důležité, myslím, těm dětem předat, že to je nějaká cesta, že to je nějaký proces, do kterého se musí prostě trošku zapojit a že s tím souvisí nejenom to, že půjdou pořád nahoru. Protože i když má člověk něco talent, tak to neznamená, že v tom bude pořád lepší a lepší bez jakéhokoliv škobrtnutí. My vždycky říkáme, i když to je váš talent, tak na tom procesu učení se budete dělat chyby a nesmíte se jich leknout. Zvlášť třeba v tom sportu, tam prostě prohrajete zápas, uděláte chybu. I když to je váš talent, baví vás to a třeba máte v tom nějakou budoucnost, tak prostě občas se to stane, že prohrajete, ale samozřejmě ty děti ty prohry často snáší velmi špatně, bojí se toho selhání, bojí se té prohry, nejenom kvůli rodičům, i když ten rodič je vede třeba dobře, tak se toho bojí prostě, protože nechtějí selhávat. To nechceme nikdo. Ale pokud ten přístup toho rodiče i toho třeba trenéra je takový, že ty chyby, že to je normální, že to je proces toho učení se a vede k tomu i ty děti, tak pak nemají důvod se tolik bát. Oni se stejně rozpláčou kolikrát, když prohrajou, to je normální, ale když mají takovýhle přístup okolo sebe, tak jim to pomáhá v tom procesu učení se.
Prostě ta mentální odolnost je schopnost člověka si posouvat překážky. Vy, to je i fyzická mentální odolnost. Máme nějakou překážku, na tu zatlačíme, pak si odpočneme, zatlačíme na ní dál a dál a dál. Ronaldo, tohle je fotbalová akademie, co vy provozujete, tak Ronaldo vlastně v útlém věku ho dali do Atletika Lisabon a on prostě každý den večer usilovně brečel a chtěl se vrátit zpátky na Madeiru. Vtip je v tom, že se nikdy nevrátil a zbytek je historií. Prostě, jo. A tak to je. Jo, jako. Ono to něco stojí, ono to stojí nějaký úsilí, ale stojí to nějaký úsilí i ty rodiče. Jo. Bohužel vlastně my žijeme ve společnosti, kde se demonizuje jakákoliv chyba se udělá, tak se přehání. Když se podíváte do médií, to je 90% negativní zprávy, chyby, problémy a tak dále. Ale svět takový není, jako líčí média. Svět je jako jiný. Jo. Problém je ten, že ty média rozumí lidskému mozku víc než ty lidi. Protože samozřejmě ta amygdala, ta emoční část mozku, nebo část emoční části mozku, které my říkáme opička, tak funguje tak, když je něco pozitivního, tak to potom sklouzne po té části mozku jako po teflonu. Pokud je tam něco negativního, tak to ulpí jako na suchém zipu. A ta amygdala začne přehánět věci typu, teď mi nejde spočítat tenhle příklad, to dítě znervozní, nespočítám celou písemku, nesmyslný, může začít počítat další příklad, když mi nevychází zkouška, a tak dále, a tak dále. To stejný je vlastně ve sportu. Ztratím jeden míč, jo, prostě neznamená, že ztratím jako celý závaz. Loni Plíšková, když hrála vlastně v Římě, rozhodčí jeden sporný výrok, opravdu byl vlastně špatně rozhodla, ale to tu vlastně Karolínu rozhodilo, takže prohrála kvůli tomu celý zápas, rozštípala raketu Empire. I takováhle zkušená hráčka, ta opička v té hlavě udělala ten emoční únos a stalo se to. Samozřejmě, že ona se z toho určitě poučila a vlastně takhle se, i takhle se buduje ta mentální odolnost vlastně vlastníma chybama. Ale tohle to si myslím, že do značné míry takhle není. Že je dobře, že ty děti, jak říkala Katka, že si prostě to odbydou, prohrajou, stekají se, pláčou a tak dále. To je vlastně normální, no ale prostě každým, já vždycky říkám, v životě, ve fotbale, v čemkoliv, nikdy neprohrajeme, dokud se sami nevzdáme. Všechno ostatní je most k lepšímu výsledku do budoucna, jo? Protože minulost se nedá změnit. Typicky, a když koučuju fotbalový brankáře, tak on chytá skvěle, do té doby, než dostane prvního góla, dostane góla a ta opička v té hlavě začne. Dostal si góla, je to tvoje chyba, mužstvo prohraje kvůli tobě celý zápas. A je hotovo kolikrát. Když si uvědomí, že tu minulost nezmění, budoucnost tady ještě není, tu změním jenom v tom přítomném okamžiku, takže se musím rychle z toho zpamatovat, vrátit se do toho tady a teď a chytat dál. Petr Čech říká, ať je skoro jakýkoliv, u mě v hlavě je to pořád 0-0 a podle toho se pozná mistr. Super. Tohle je, řekněme, složitá otázka v tom, že když my jako fotbalový trenér nebo trenér jakýkoliv sportu jsme s těma dětma 3x, 4x týdně, jak myslíte, že jako důležitá je spolupráce toho trenéra s tím rodičem? Co myslíte, jako na jakou stupnici té důležitosti byste postavili? Jako zcela zásadní, jo. Jako já bych řekl, z hlediska úspěchu, že vezmeme si nějaký koláč 100%, jo. Tak já bych řekl, že 60% je to dítě a 40% jsou to ty rodiče. Je to dítě je pořád o trochu víc než ty rodiče. Jo. A teďka vlastně, o co jde s těma rodiče? S těma rodičema, tam je jeden velký problém velice často, že ty rodiče si vezmou to svoje dítě jako trofej a druhý rodič si vezme to svý dítě jako trofej a snaží se naplnit svoje sny, které oni nikdy si nenaplnili, ať už fotbalový, tenisový, jakýkoliv. A často, a nerozumí tomu sportu, vůbec tomu nerozumí, a často na ty děti řvou na té lavice, že to zase prostě zkazilo a tak dále. Co se stane velmi záhy, ty děti přestanou ten sport dělat, protože jim to znechutí. Jako. A nejhorší je, že ještě oni neví ani, jak se dává správná zpětná vazba. Že pokud chci někoho kárat, tak musím oddělit toho člověka od té činnosti. Pokud já totiž nadávám tomu dítěti, tak to propadá do podvědomí, kde se to zapisuje, to je velký hard disk, do kterého se všechno zapisuje. No a samozřejmě, když toho tam je trošičku víc, tak to dítě to pak nebude chtět dělat, takže o to jde, jo. Ale samozřejmě, že jsou zase rodiče, kteří s těma trenérama spolupracují velice úzce. Jako fotbal je těžký v tom, že v Čechách si všichni myslí, že mu rozumějí. Jo, a to je, ono to není jenom v Čechách, že jo, já koučuju Patrika Šika, takže Itálie, to je stejný vlastně fotbalistu AS Řím.
Takže takhle to je, ale myslím si, že ta spolupráce s těma rodičema je zcela zásadní. A je dobrý, je to trochu i na těch trenérech, aby těm rodičům řekli, podívejte se, když my budeme jako zpívat společnou písničku a budeme společným způsobem jako na tom pracovat, tak to je nejlepší způsob, jak odemknout potenciál toho dítěte. Pokud on slyší něco jiného na tréninku a něco jiného slyší doma, no tak to je prostě špatně. Ono to podobně funguje i ze školou. Rodiče, kteří dobře spolupracují s učitelama a naopak, jako, tak tam tak to funguje. Tak stejný vlastně případ, když to řešíme ve školách s učiteli. Jako trenéři, protože taky s těmi dětmi tráví spoustu času, znají je dobře, ale z jiného prostředí a samozřejmě ten rodič to s tím dítětem myslí nejlíp, jak může. Ale kolikrát máme i zkušenost, že ty děti vůbec ty rodiče třeba na těch zápasech nechtějí, že naopak jsou z toho jako nervózní a tak. A pak záleží taky na tom rodiči, jestli tady to respektuje a třeba na ty zápasy do určitý doby nechodí, až si to dítě na to přijde samo, že toho rodiče už tam chce. A nebo tam ten rodič stejně chodí, protože si říká, ale prosím tě, ty nemáš co o tom rozhodovat, tak já tam půjdu. A to dítě pak chudák vlastně je pod neustálým jakoby stresem nebo tlakem, že tam ten rodič je a teď si pak řekne na to doma. A pokud na to mají každý trošku jiný pohled, trenér a rodič, tak to dítě pak vlastně neví, je z toho zmatený stejně jako ta škola. Že některé způsoby vzdělávací, třeba ty progresivní, ne úplně ty klasický, tak pro to dítě můžou být super, ale jenom do té míry, pokud tu filozofie té školy respektuje i ten rodič doma v rámci té výchovy. Pokud má tu výchovu úplně jinou postavenou na úplně jiných principech, jiných prioritách a v té škole je to taky jinak, tak pak nebude fungovat vlastně ani jedno. Takže vždycky záleží samozřejmě jakoby na domluvě asi mezi tím člověkem, co s tím dítětem pracuje, mezi tím rodičem a někdy musím uznat asi, že i z pohledu vašeho to musí být těžký, protože každý rodič na to má jiný názor, jiný úhel pohledu a každý chce pro to dítě to nejlepší, ale kolikrát to třeba to nejlepší není, jenom on to jakoby nechce vidět a pak to máte asi těžký. A pro vás, když máte zkušenosti s nějakou, řekněme, alternativní výukou, třeba Montessori, přijde vám, že ty rodiče, kteří si vyhledávají alternativní způsoby té výuky, že jsou třeba jako otevřenější tomu, co jim ty učitelé? Rozhodně ty rodiče mají jednu společnou věc, že netvrdí těm dětem, tohle je jediný možný způsob pravdy. Protože pravda není absolutní. Jo, jako, a vy se můžete, zatímco vlastně dneska ve většině škol se ohýbají žáci okolo těch osnov, tak Montessori nebo Waldorfské školy ohýbají ty osnovy okolo těch žáků, že ten žák je skutečně v centru, nebo ten student, jo. A vlastně všechny tyhle ty školy mají jeden společný prvek, navazují na Jana Amose Komenského škola hrou, jo. Protože vy se můžete naučit, vy můžete vyřešit, Kátě jim vždycky dává hádanky těm dětem na těch dětských seminářích, 8 ozubených kol, první se točí doleva, jak se točí do poslední. Jsou dva typy studentů, jenom tam takovýhle jednoduchý věci. Vizuální si to roztočí a zjistí, jak se točí to poslední. Logické si řekne první doleva, lichý doleva, sudý doprava, zjistím, jaký je to poslední sudý lichý a podle toho se rozhodnu. Metoda profesora Hejného, stejný způsob. Jo. Já jsem měl na jednom semináři, se sešli dohromady 4 trenéři olympijských vítězů. Tak jsem si je posadil na obědě ke stolu a říkám, tak mě řekněte, byly to všechno chlapy, chlapi, řekněte mě, v čem je to jako jiný, jo, prostě. A všichni se vlastně shodli v tom, že olympijský vítěz vyhrá olympiádu, to je jednou za 4 roky, to fakt je jako výjimečný člověk, ze vším všude, jo. A vlastně, že ten olympijský vítěz je někdo, který mu musí dát čínský menu a on si z něj vybere to, co je pro něj vlastně relevantní, jo, jako. A přesně, jo, třeba pan Lacina mě říkal, jak kdybych říkal Lukášovi Krpálkovi, tohle je jediný možný způsob, jak to můžeš udělat ten chvat, tak ten člověk je neposlouchá. Když mu to dám takhle, mu to rozložím, tak co samozřejmě si z toho vybere, to, co je relevantní. A o tom, tohle by měli brát v úvahu trenéři, učitelé i ty rodiče, jo, že prostě my se každý učíme trochu jinak. Každý i třeba, já jsem bývalý profesionální tenista, každý ty údery má trošičku jiný, v té hlavě se odehrává něco jiného a tak dále. Všechny sportovci, s kterými já dělám, tak si musí psát, jak probíhal závod na hřišti, nebo jak probíhal zápas, a pak co se dělo v té hlavě. Jo, ne všechno, ale ty důležité věci. A na základě toho já jsem schopen je teprve koučovat, jo? Protože v momentě, jak ten člověk si může vlastně říct, jak může být mentálně odolný, když ani neví, co se děje v té hlavě. První předpoklad je, že to musím začít sledovat, co se v té hlavě děje. A to je ten problém, který máme jak ve škole, tak ve sportu. Že my ty děti učíme to, co je okolo nich,
ale my učíme to, co je uvnitř těch dětí, jak vlastně ta hlava funguje a tak dále. Jo. Protože vlastně to, co se děje v té hlavě, to dám příklad, to je vždycky nejlepší. Já jsem měl nedávno, já nevím, asi 50 mladých fotbalistů i nějaký ligový tam byli ze Slovanu Bratislava. A většina z nich se mě pak ptala jednu jedinou otázku. Proč? Když jsem na tréninku, tak hraju na 100% a v zápase 60-70%. To je to, co říkala Káťa. Protože v momentě, kdy já tam vidím ty rodiče, nebo toho trenéra, nedej bože nějakého agenta, který mě může prodat do nějakého bohatého klubu, tak samozřejmě ta opička naskočí a začne se vlastně bát, co se stane, když já teďka to netrefím, když to nedám a tak dále. A začnu se stresovat, protože v tom tréninku já nemám tak vysokou jako mentální tlak na to, abych ty góly dával a tak dále. V tom zápase je velká. A to, co se děje, jakmile člověk ve stresu, tak vlastně stres nás připravuje na boj nebo na útěk. Jo? Prostě, takže jedna z původních jevů je ten, že se očerpá z hlavy krev do končetin, připravujeme se na boj nebo na útěk, vyloučí se kortizol, což je stresový hormon, a vám se v podstatě zatemní podvědomí. Podvědomí je ta část mozku, kde je nahráno všechno, co jsem se naučil, ať už ve škole nebo na tom sportu. Jo? A tudíž nepodávám ten optimální výkon, jaký bych podávat měl. A o tom je vlastně ta mentální odolnost, která je součástí těch kurzů. A jsou tři takové základní prvky. Naše tělo, náš dech a naše mysl, tyhle ty tři věci. Když třeba půjdeme u toho těla, tak je řada sportovců, který stojí, i fotbalisti, který stojí v tom tunelu a koukají takhle do země a stojí takhle. Ronaldo, když s ním hrál Patrik Šik první zápas před Vánocem, říkám, jaký to bylo? Říká, hele, Ronaldo stojí jak terminátor a kouká do jednoho místa takhle před sebe. Já říkám, protože Ronaldo ten zápas nejdřív vyhrává ve své hlavě a pak jde hrát. Jako. Ty s tou informací můžeš udělat dvě věci. Buď se ho zalekneš a řekneš si, nikdy nebudu tak dobrý jako on. A nebo si řekneš, že mi 23 a už jsem tak dobrý jako on. Protože co se děje zase v té hlavě? V momentě, kdy já mám tu pozici toho poraženého v podstatě, a nebo sklíplý ramena, ty lidi si to neuvědomují, tak se opět vylučuje kortizol, což je stresový hormon. A já nastupuji na to hřiště vystresovaný. Když tam stojím jako vítěz, tak se naopak vylučuje vlastně růstový hormon, jo, teď mi připomeň, testosteron, ano, jak vidět, mi to vypadlo, zrovna testosteron, který umožňuje, že ten člověk se cítí dobře, prostě, jo. To jsou malé věci, které vlastně potom rozlišují ty vítězy, když se to uvědomí, a ty, který to bohužel nevyhrávají. Protože ve finále, já ty sporty, který mám, já mám dneska desetibojového celeta, hod oštěpe, prostě nejlepší, jednou z lepších jachtařů na světě, fleretistů, kordistů, jo, prostě veslařku, že jo, Mirku Knapkovou a další. Tak v těch sportech je to dneska tak, že pokud tam vyloženě jako někdo úplně neulítne, jako Usain Bolt třeba, tak to může vyhrát tu olympiádu kdokoliv z těch prvních 10-15. Ale pak už je to o té hlavě. Pak už je to o té hlavě, kdo vlastně v ten den jde tu opičku maximálně uklidní a udělá to. A to je stejný ve fotbale. Ve fotbale vlastně těch dobrých klubů, dneska se to vyrovnává strašně moc, jo. A těch dobrých klubů je hodně. A potom je to samozřejmě v tom fotbale o tom, jak ten trenér je schopen udělat to týmový flow, aby využil v každém to hráči to nejlepší, ale sestavil dohromady tak, aby tam byla synergie, aby byli inspirovaní. To týmový flow vysvětluje, proč jako Liverpool prohraje Barceloně 3-0 a pak doma vyhraje prostě 4-0, úplně to celý otočí, jo, jako takhle to je. Se krásně, Honza, teď se dostal do flow. Jak se dostane do flow, kdy od otázky k rodičům, jestli jako vybírají školu, se dostane úplně někam jiná, to je takový klasický model jako flow, když se dostane do toho tématu. Ale tak já se vrátím ještě zpátky trošičku k tomu, na co jste se vlastně ptal, že když ty rodiče, jestli jsou otevřenější, že jo, když vybírají si alternativní školu nebo nějakou klasickou, tak většinou jo, ale nemyslím si, že by to bylo pravidlo. Spoustu rodičů, ano, jsou otevřený tady tomu, nejsou spokojení s tím klasickým vzdělávacím systémem, chtějí nějakou jinou volbu pro ty jejich děti. Takže to je jakoby jedna větev, ale pak si myslím, že se tam občas uchylují i rodiče zase, co už nevědí, jakoby kudy kam. Jo, že to je taková ta možnost, že to dítě prostě naráží v tom klasickém systému, ať už je to třeba dyslektik, dysgrafik, má nějaký problémy se čtením, se psaním, cokoliv, nebo nějaký jakoby v uvozovkách problém, na který ten systém není jako až tak nastavený na ty individuální problémy. Takže tam má špatné známky nebo špatné chování a vlastně ten rodič už jakoby neví, co s ním, protože v tom klasickém školství prostě se s tím trápí oba dva, tak začne vyhledávat vlastně jiný alternativy, jiný možnosti. Takže si myslím, že to může být samozřejmě známka tý, jakoby otevřenosti, že chtějí jinou cestu, anebo je to zase, že už neví kudy kam, tak volí tady to. Ale ještě jenom poslední věc k tomu, myslím si, že hodně rodičů namítá, že to není pro každýho, že nám řeknou jako
to přece není pro každý dítě, naše dítě jako to nemá rádo tady ten systém, že je to moc otevřený, že mají moc možnosti volby, on chce ten jako režim a tak, že to není pro naše dítě, ale ono to není úplně pravda, že ten Montessori systém, zvlášť třeba tady ten, na to odpovídá, že to sice není možná, nebo takhle, je to pro každý dítě, ale není to pro každýho rodiče, což je velká pravda, zase se dostáváme jako k tomu jádru věci toho rodiče, protože on třeba vyrůstal v nějaké výchově, v nějaké společnosti nebo v nějakém systému a má to v sobě, má to v tom podvědomí, přesně jak říkal Honza, jak se tam všechno nahrává a teď to vlastně, ať už vědomky nebo nevědomky, přenáší na to dítě do té své výchovy a má pocit, že tedy ta škola fungovat nebude, ale pokud zase by to souznělo jak škola, tak ta výchova doma, tak si myslím, že to fungovat může. Když vám řeknu slovo kreativita, no. Co by pro vás jako... Nebo co pro vás znamená slovo kreativita? Kdo si myslíte, že je kreativní člověk? Jak by mělo vypadat kreativní dítě? Nebo co to prostě ta kreativita pro vás je? Tak já vlastně začnu tím, když se dítě narodí, tak má 100 miliard mozkových buněk a ty se propojou pomocí synapsí. Jo. A propojou se tím rychleji, čím víc to dítě může uplatňovat svůj přirozený talent. A protože to dítě necháme většinu času v dětství si hrát s tím, co ho baví. To dítě až 90% času, to říká Bruce Lipton, v hypnoze, v tom flow. Tak když je člověk obecně ve flow, to platí pro jakýhokoliv člověka, včetně dětí, tak je o 500% produktivnější, o 450% se rychleji učí a o 400% je nahoru kreativita. Proto je 98% dětí kreativní, když jim je 6 let, v 25 letech jsou jenom 2%, protože vlastně ten systém udupe tu kreativitu, protože vy najednou v systému, kdy se vlastně máte možnost v tom flow učit všemi smysly. Proto já třeba dělám vizualizaci se sportovcema, co vidíš, co cítíš a tak dále, aby tam byly zapojeny všechny smysly, tak se učí člověk nejrychleji, učí se prožitkem a ty synapse se spojí, takže si to pak pamatuje celý život. O to také, že tam platí neurons which fire together, wire together. Neurony, kterých se týká jakoby ta informace, tak se pak vlastně začínají spojovat. Takhle funguje vlastně paměť, funguje asociální způsob. Paměť je schopnost mozku vytvářet celé jednotlivé části a ty se propojují většinou příběhem, protože to je tak, jak vlastně si nejlíp člověk pamatuje. Tak a teďka zpátky vlastně k tomu, co to je ta kreativita. Takže ty děti jsou velmi vlastně kreativní a jsou schopní v podstatě dělat cokoliv, když jsou jako malí, ale pak se to vlastně udupe. Existuje něco, čemu se říká neuroplasticita a to je to, že se ty synapse, když se to udupe, dají přeházet, jestli já změním prostředí, v kterém žiju, v kterém tvořím nebo v kterém prostě přemýšlím a tak dále, tak ty synapse se dají přeházet. Je to pomalejší proces než v tom dětství, ale dá se to udělat. Co se týče kreativity, je dobrý studovat Da Vinciho a z toho by měl vlastně se odvíjet i jakoby kreativní model pro 21. století. Da Vinci udělal tu věc, že zabrousil vždycky do jedné disciplíny hodně hluboko a vzal si jich vlastně několik, protože on byl opravdu jako polyglot. A potom vlastně ty jednotlivé boxy začal propojovat. To, co ten systém má špatný dneska, že sice nějak ty disciplíny učí a neučí nás teda to, co je uvnitř nás, to, co je okolo nás, ale vlastně už nás neučí ty věci propojovat. A ve finále je to přesně o tom. Mně se Bill Gates, který vlastně, že jo, když mě šéfoval, tak byl, on nebyl přímým šéfem, byl šéf mýho šéfa, ale pracoval jsem s ním napřímo, tak se mě nikdy neptal, to jsi se jako naučil v zeměpisu, nebo v dějepisu, nebo prostě v teorii obvodu, jo. Jako jeho zajímalo to vyřešit, jo. A to je přesně ono, protože mozek vlastně nefunguje v těch přihrádkách. Jinými slovy, ten systém jde přímo proti tomu, jak funguje mozek. To se o tom já jsem přesvědčen, že vlastně vy v momentě, jak vidíte ty souvislosti, ten příběh, jak jede mezi těma jednotlivýma těma, tak zjistíte, že se můžou dít fantastické věci. Je švédská firma Tilt, která dělá následující věc. Vezmou umělce a umístí ho do správní rady nějaké firmy. Ten člověk chodí první 14 dní do práce a říká na správní radě, tak si zaspíváme, zarecitujeme si básničku, ty na něj koukají jak na blázná. Ale pak něco takového začnou dělat, protože život je a svět je jako jiný, než ho vidějí oni. Ty firmy mají za rok o 25 až o 30% lepší výsledky. Prosím, takhle se to lepší, protože naučí se vlastně dívat na problémy jinýma vlastně očima. O tom je kreativita. Kreativita není o tom jenom něco vymýšlet, ale dívat se na věci, když si vezmete kontingenční tabulky pivot tables anglicky v Excelu, tak to je přesně ono, to je kreativita. Dívat se na stejnou věc z různých pohledů. My se snažíme tady k tomu vést i ty děti formou jako takovou zábavnější, ne samozřejmě formou kontingenčních tabulek, ale formou obrázků, takových jako vizuálních cvičení. To bylo přirovnání, že?
Ale tak někdo tebe třeba by to dostával do flow, nevím, jestli ty malí děti úplně, ale... Mě dostávají do flow ty čísla. Tak už, ale ty, těch dětí vždycky právě dám úplně jednoduchý nějaký příklad nějakého vizuálního obrázku a ono by se zdálo, že tam je jedno řešení. Většinou je to docela jednoduché, ty děti na to přijdou docela rychle a jsou zvyklí na to zvednout ruku, říct odpověď a už by šli dál. A já se tam vždycky zaseknu a schválně z nich se snažím ještě dostat další odpověď, ať se na to kouknou jinak. A oni po několika jako pohledech zjistí, že vlastně tam je ještě další řešení a tím řeknu, a zkuste si tohle odmyslet a tamto, zkuste přijít na další, tak přicházejí na další a snažím se vést k tomu právě přesně, aby rozvíjeli tu kreativitu, aby se nespokojili s tím, čemu jsou bohužel vedení ve škole, ale tomu teď nechci házet popel na hlavu nikomu, protože v té škole taky není čas, mají nějaké osnovy, musí to plnit, samozřejmě nejde to, jakoby, aby tam byl neustálý prostor na kreativitu a na otázky, ale my tu možnost máme, takže takhle s těma dětma pracujeme a oni pak zjistí, že opravdu tam nemusí být jedno řešení, jeden úhel pohledu, že jich je třeba víc a že i když, že by se neměli bát i ten nápad říct, i když to není správně, třeba to řešení, ať to řeknou nahlas a třeba to není správně, ale někdo další se jim nezačne smát, někdo další jenom řekne, ale tohle je blbost, přece teď to takhle nejde. A třetí žák se přihlásí a řekne, ale počkej, kdyby to šlo úplně jinak, zkusme na to kouknout takhle. A najednou vidíte úplně krásný příklad jako brainstormingu, který známe všichni, já tohle uvádím vždycky jako příklad, známe vlastně z praxe, pak z dospělosti, že jo, po nás to pak po všech chce v budoucnosti, aby jsme házeli, chrlili ty nápady a přicházeli na nový řešení. U těch dětí to tak není, ale když vidíte, že to vlastně oni sami, když jim dáte prostor, tak to dokážou dělat, tak je to super. Takže tohle já si myslím, že je taky jako kreativita, neznám nějakou definici, to si myslím, že ani jako zrovna s pojmem kreativita úplně jako mi nesouvisí, že by člověk měl znát přesnou definici, ale to o tomhle, o tom prostoru se na ty věci koukat jinak a rozvíjet je a dát jim ten prostor. Je čina vlastně inovací, které existují tak málo kdy, se něco vynalezne úplně od podlahy. Většinou jsou to lidi, kteří se na existující věci kouknou z jiného pohledu v podstatě. Jo? Jako, a tak to je. Jo? A to se bohužel neučí. Jo? Jako, když půjdete do nějakého podniku a budete tam dělat psychologický test na kreativitu, tak jedna z otázek tam je, no, co se dá použít na všechno spínací špendlík. Jo? Tak ve škole by se děti naučili, no, spínací špendlík spíná se. Jo? Jako, no a vy musíte vymyslet, tak si s ním můžu drbat, nebo místo párátka, já nevím, co všechno možný. Jo? A vlastně ten test, když se podíváte na ten psychologický test a na to, co se ty děti učí vlastně v té škole, tak jde takhle od sebe. I tohle to, jo, jde od sebe. A ta škola je bohužel totálně dneska odtržená od reality. Je totálně odtržená od reality. A je potřeba vlastně si dát otázku, proč velké firmy typu Microsoft, Google, Apple, IBM, když vycházejí vlastně studenti s MBA titulem, což už jsou nějakou praxí, tak tyhle firmy je umístí do programu, kde je jeden rok učí o tom, o čem je realita. Jako, tak je potřeba si dát otázku, proč to vlastně takhle. Já učím na něj nejlepší škola na světě, na INSEADu, na Imperial College, teď jsem byl na Stanfordu a ani na těchto školách se to sebepoznání neučí prostě. Jo. A v momentě, kdy oni vlastně tyhle školy vyrábějí, loni jsem byl na JFK, vlastně na Harvardu, tam studují, že jo, budoucí předsedové vlády, často i prezidenti, manažeři prostě na tom, na MIT jsem byl a tak dále. A vlastně tyhle ty lidi vedou jak korporace, tak státy. A v momentě, kdy ten člověk nerozumí sám sobě, tak nemůže rozumět ani těm ostatním lidem. To je jako jednoduchá úvahost. Takže mě zajímalo, jaký to je spolupracovat s Billem Gatesem, nebo co jste si jako z té spolupráce s ním nejvíc jako odnes? Jasně. Já si myslím, že ten náš průmysl měl nebo má ještě jeden, bohužel nežije, ale byli dva vizionáři. Ty ostatní jsou inovátoři, jo? Dva vizionáři. A to byl Bill Gates a Steve Jobs. Jo? Vizionář je někdo, kdo si dovede představit obraz světa, který ještě neexistuje a je schopen o něm přesvědčit celý svět, takže ten svět začne věřit v to, co věří on a prostě tím světem pohne. A takový vizionář byl třeba Gandhi, Martin Luther King a tak dále, jo? Nějaký politice a v těchto těch věcech. A teďka Bill Gates, co byl? Bill Gates vlastně první talent, který měl, tak byla určitě ta vize. A to je věc, kterou já jsem opravdu tohle jsem pochopil, od něj, že vize je obraz světa, který neexistuje, ale vy mu věříte a věříte mu tak, že ta vaše víra je nakažlivá. Prostě. Mm-hmm. Takže to je první věc. A to byla velká věc. Potom vlastně, co se týče práce s chybama, tak on mi vždycky říkal, když nevíš, jestli máš něco udělat, tak to udělej, vždycky můžeš prosit o odpuštění. A to je úplně jiný vztah k chybám, než má většina šéfů, rodičů, učitelů a tak dále.
proto jsem velmi záhy, já jsem Billa Gatese poprvé potkal, když mi bylo 31 let, jo, prostě. Velmi záhy vlastně jsem se naučil takhle s těma chybama zacházet. A pak vlastně, a to byl celý jeho život, on mě říkal, každý ne je začátkem ano. Jo. Microsoft, ať měl jakoukoliv první verzi, tak se to nikdy nepodařilo úplně, jako, jo, až ty další verze. Takhle to bylo vždycky, když řekl počítač na každém stole, tak se mu ty lidi smáli. Za 11 let byl nejbohatší muž na světě, protože celý svět tomu začal věřit. Jako. Prostě tak to je. Takže to byla tohle věc. A pak vlastně další, já jsem měl 10 let, když jsem s ním dělal intenzivně, tak jsem měl nejlepší laboratoř na studium úspěchu a štěstí. Jo. A tam jsem zjistil, že vlastně on, to, že se stal nejbohatším člověkem na světě, byl vedlejší efekt toho, že prostě miloval ten software. Ono se mu to stalo, to nebyl nikdy jeho cíl se stát nejmladším člověkem na světě. Jeho cíl bylo počítač na každém stole a miloval ten software. V momentě ale, kdy ty peníze, které vydělal, začal rozdávat lidem, kteří opravdu potřebují pomocí té nadace, tak byl ještě šťastnější. Jo? A z toho jsou dva poznatky. Štěstí není jeden bod na té časové ose, to, že na co máš ty peníze, ale ta cesta, vlastně to, co já prožívám. Jako. A druhá věc je ta, že aby jsem se stal šťastným, tak musím šťastným dělat někoho jiného, protože my jsme sociální tvorové. Takže to je pár věcí, které jsem se vlastně od něj naučil. Jo. Byly to někdy jako tuhý, protože že, když člověk to prezentoval Steve Ballmerovi, který byl třetí nejbohatší, Bill Gates byl první jako nejbohatší na světě a tak dále, teďka jste se na to museli hodně soustředit a tak dále. Tak vy si nemůžete, nebo té mentální odolnosti, vy si nemůžete říkat, ty jsi kluk prostě z české vesnice a on je nejbohatší člověk na světě. Ne. Vy s ním musíte jednat jako rovný s rovným. Jakmile prostě se začnete i mentálně ohýbat v té hlavě, konec, jo. Já když jsem byl u prince Charlesa, tak už jsem se začal jako klepat, protože jsem se měl naučit pětého titulu, samozřejmě to jsem odhodil, nenaučil jsem se, říkal jsem mu hi Charles a tak dále. Ale co bylo v té hlavě, jo. Já jsem naučil takhle přemýšlet. Já jsem si řekl, kamaráde, ty se s princem narodil, ale já jsem se tím prezidentem musel stát. A to je velký rozdíl mezi námi. A proto budeme jednat jako rovný s rovným. A tak to taky bylo. Mm-hmm. Takže tak. Výborný. Tak jo. Tak já vám moc děkuji.